skoro. Těch kabinek mají asi dost málo, oni to možná na zimu vydávají méně. Ok, Honzo, já nevím, jak to bude, tak já chci na vás. Jo. 8 osob nebo 640 kg. Sadla jsem. To bylo dobré, já jsem někdy viděl v Argentině nápis, to bylo jak 8 personas a pod tím 3 Amerikány. Jaké mladové mosty nebo něco. To bych ale věřila. Tohle je krásný. Za vama. Jo, ze zradu neštěstí. A nakrývání štěstí. Nakrývání štěstí. Vždycky, ale já vás budu zdržovat. Ježíš fí, kde se vycházkuju tempo. Jo, já jsem viděla to vaše vycházkový tempo. Ne, to jsme teďka se fakt hnalo. Do toho kopce. Dobře. Víš si svým tempem, my na to je počkáme. Já ten kopec přišel jako vycházkové tempo. No právě, já znám to vycházkové tempo a běžím mi stačí. Případně si vezmeš pytlík a budeš ho brzdit a on tě potáhne. Pytlík mě potáhne, ano. To zní dobře. Ty skočíš tu na záda. To taky nechříš. Bude dělat čerpu. To neklapne. Jak to žena. Ale pořád ti můžu klapnout, hele. Ne, já myslím, že v pohodě, kdyby ses prostě necítila, tak řekneš a to... Prostě v pohodě. Já myslím, že musel v zimě mít těch lanové blízky. Mě by zajímalo, co Rax, no, jestli se dívá dolů. No, Rax jsem vzal kvůli tomu, co se taky nedá, jo, ty lanovce. Rax jsem jako nemá rád lanovky a výšky a tak. Aha. A já ho jako docela obdivuju, že takhle se snaží. Tak jo, my výšky taky nedělají ta dobře, ale... Poblitá lanovka od Raxové. Jo, jo, jo. 13. Jeli v 13. Vlastně máme klik, už jsme jeli s nima. Jeli v 13. Já jsem ji viděl. To nebyla diskriminace pájo. Aaaa. To jste vůbec nepochopil, to bylo naopak. Nás má vlastně radši. Když radši večera, my se z výšek taky zvrací. Jo, dostaneš závrať. Vertigo. Vertigo. Mě to potkalo jenom jednou, já jsem nějaký údolí, tak když jsem se bála vyšek a dneska už ne.
Nevím, já si to jako nemám úplně jako v pohodě dobrý pocit, ale jako blbě mi z toho není. Zavrach. Zavrach. Když to furt plete z vertebra. To je zase co? To je obratel. Jako nějaký to konkrétní obratel. Latinský vertebra. Jo. Anglicky taky. Anglicky taky. Já mu úplně stejně. Já nevím, čemu se divíš. Cože? Můžu si dobu víčko napiju se z batohem. Mě se nechce vytahovat. No, to jsem řekl taky. Vidíš, informatik. To se pozná. Nevím, jestli je to informatik. Ale prostě jenom ty už vyrazí ráno, no. To není takový lemr jako my. Ale... Člověk jako pes dobrý. Oni určitě do noci nekecali. O spoustě důležitých věcí. Samozřejmě. Tady se slyšet nebude. Ne, tak to jsou třeba lidi, kteří trénujou, jo. Já vím, že my jsme na horách, prostě docela příkají svah. A tam maník pod tebou ráno vyšel prostě v 7. A prostě několikrát ráno tam být s batohem na zádech, prostě evidentně trénoval na nějakou vysokohorskou turu, to vidu. Mm-hmm. Prostě v takovýhle závějích, jo. Au. Prostě jako... No ne, tak když jsi v tréninku, tak musíš. Nesmí se to pít, nebo vyhazovat flašky do okna. Když to byl jinak, tak krása. Jsi nádherný lanky. No především netknutý, že jo? No. Někdy mývá v řasoviště. Ale to bývá výš ještě asi. Já nevím, jak jsme vysoko vůbec. Začínalo to v 790 metrech a končí to 1430. Takže když jsem ráno zapl jako GPS-ku a podíval se, kolik mi naměřila výšku, tak tam má nějakých 600 metrů, což je jako málo. 740 zázrivý, to myslím, že to sedí. To je dolině, že jo. Ale teďka jsme začínali na nějakých 700 a jdeme na 1400. 300, myslím. Pardubice jsou asi 250, myslím, ale my jsme jako polaví. Střešany. Jsme hádali, kdo je výš, jestli Ostřešany nebo Heraltice, a tak to vyhráli Heraltice, ty jsou 600, myslím. No jo, Ostřešany jsou na kopci, ti to říkám. Mě zalítají už. Ale pred kopcí. Jo, Pardubice Biomaj, nějakých 250, myslím, že jsou. A vy máte 600, jo. Já tady je už z čeho? Jedeme nepasí. 300 metrů nahoru. Tak z převýšení, ne? To je fakt pes. Horský nějaký. Trénuje. Nevím, jestli trénuje, ale tady mu je, tam už je páničko. Aha, tak dobrý. Jo, má obojek. Já jsem má si říkala, obojek. Co to tu dělá, mrně jedno. A šťovík. Ale fakt, že to tu jak ve skleníku teda. Tak mě to asi uvítáš. Ještě můžeme otevřít tohle. Ach, vezmu. My jsme se aklimatizovali. Nás tak moc to neprofukuje teda. Ježíš, ten kembal, dáš mě bonbon, prosím tě, ne, já si řeknu, kolik jsem to vytrojit. Proč? Protože jsem si olízla někde krém a mám ho furt v puse, je to nutná chuť, jako blablabla. Dobrá, bonbony větrové dám do druhé kapsy. Blablabla. A budu chodit s cukrátkama a nabízet to neznámým dětem tady. Já jsem nějakému klučinovi pochválila Tigránce a mě podíval, jako jestli má vrečet nebo se smá. Jak velký kluči nám to byl? No, ty určitě trénuju, to je divá. To byl ten pravo, nevím. Já nevím, to mohlo být tak pět, ale bylo tady s babičkou a s dědečkem, tak jsem si říkala, že nejde ho můžu v klidu promluvit, když má tady dospělý u sebe, že? No, aby to nebylo sexuální obtěžování. No právě, to ty bys jako... Tady je tři zálky, ty dědecka, jak jsi to donesla. Tady je malý vlek. Ale jakože docela dostupeče do těch. To věřím. Jako, kolikátko jste se natřeli? 30. No. Bude foukat, možná si pak vezmeme bandy. To jsi blázen, to se spálí. Já jsem se ho dělala jenom Indulonu pro začátek. A do háje, mám ho doma, na nic. To se spálíš teda, já krem nemám, bych ti dala. Dobrý. Protože my jsme na 50. teda. Pája teda ruce ne, já, no ksicht jo, ale ruce, nebo zase si vzal tyhle. Pája teda ruce ne, ale já jsem 50. A že stejně dám tohle. No dobře, no. Máš s sebou nějaký krém? Nemám, nechala jsem ho doma, protože nevím, komu jsi ho dal. Ovšem, jelikož mám neustále problémy s tím čelem, tak se mu mám 50, že jo? No. To jsi teda jako dobré, aspoň jako minimálně vystříchal obličej si nemůžu. Vidíme, kolik to vyjde. To jako ti vyjde. A ještě plítvám. To byly prosím pěkně čisté rifle.
Mě? Teďka budu ještě větší dobro než Raxo, Kajka bude mít radost. Musím jde v klidu. Já už budem jí stopovat. No, tak to schovej jenom až se tam, prosím tě. OK. Já to vyklopím ještě jedno. No to už nebudeš sedět, tak to bude dobré. Mají bundy, bundy si vezme. Vezmu si bundy. Bude foukat na těch hřebenech. Asi jo. Tak bych se čekal. Tak já si poprosím o tu svoji modru. Jo. Sutrit verboten. OK. A můžu nechat to. Na něco zakázaného, nevím, co je cutrit. Byla tam ta osoba. Cutrit je ovoce, citrusové. Co?